Tak jo, guys, začínáme hru. Já jsem teďka dostal tolik lidí, ty vole. Jako normálně, já si beru zase Miu. Protože s tou asi umím nejlíp, podle mě. Okay, tady je něco nového, já nevím, co všechno tady je. Jsem to taky dlouho nehrál. Každopádně, nazdar jak lidi, já jsem Petr. Vítejte v dnešním novém videjku a dneska to je Mobile Legend. Dneska je tu se mnou můj kamarád Domas Hribas. Zdravím všechny sledovatele, diváky, možná prostě kohokoliv, kdo se teďka na to dívá. Doufám, že si to užijete. Já jsem tady, jak nebudu za lempla. Snad nebudeš, kámo. To by si měl dělal hodně velké problémy. Já to taky sám neumím. Počkej, já jdu za tebou. Já jsem srdě pomalej. Jde si na to. To není úplně nejhorší zbraně. Nejhorší postava, jsi chtěl říct, ne? Pojď, to zničíme. Man. Au. Bolo se mu zabít v turetu. Taky jsi inteligent. No ty jsi. Zelený luk lovecký. Ten to scípne jak svině. Ha, a je dead. Pojď. Pojď domo. Yes, domo. Pěkně. Ale já umírám domo. Pojďme, jdeme na to. Kamo, ten štít je jako... Jo, už má po štítu domo. Pojď, útok. Útoč na to. To má štít ještě? No, měl štít, ale to už je zničený. Ty jsi říkal, že tu rodinu se neubíráme. Bacha, capek. Zvládáš to? Ja boj. Další cápek. Ej, ty mogo, tento typek není vůbec špatný. Není, no, ale já umím ovládat. Proto je dead. A, bič. Jakože... Musím říct, že je to docela blbý, tento no. Tento štít. No, tak jako... O, ne. Jsem dead. Skoro dead. Já se rekoluju, kámo. Rekoluj se taky. To já radši. Tady je jeden cápek. Vůbec špatnej. A já bych ho rád požil. Au. Domo. Pomoc mi, prosím. Prosím. Už nemusíš. Ale... Jdeme na to, týpci malí. Já vás kryju. Ups, to jsem asi neměl dělat. Byl jsem zabit, Petře. Musíš to dělat. Zas? Prostě mě. Kamo, počkej. Kolik máš smrtí ty? Zatím nula. Já se rekoluju, kámo. Mám málo HP. Dva killy. Možná tři. Já mám 4 killy jako fakt. Domo, pojď za mnou, prosím. Já tě potřebuju. Bacha, tank. Pěkně, pojď. Jaboj. Rychlost útoku. A je dead. Od tohoto týpka jsem si oblíbil, kámo. Já musím říct, že bez něho nepřežiju. Já mám rád střelce, proto střílím vždycky z dálky a... Kam jdeš? Do prdele jsem. Já jsem utrofil, měl v tom toho typečka, musíme zjít.
zmizet z nebezpečného lesu a my... A co je teďka? No... Musíme počkat na ty miniony, než přijdou. Taky mi pomáhej, ne? Jo, miniony už jsou tady. Jdeme na věž. Pojď, ničíme, to zvládáme, známe. Fyzický útok, capek, bacha. Jau, udíkej. Ty jsi scipnul? Zabij někdo tu mrtku, kamo, která má kolem málo. Ty jsi už život asi vzal něco zelenýho Já jsem úplně dead, já jsem to neměl dělat. Proč jsem neutekl? Proč? Taky jsem inteligent. Jdeme spodní stranou, jo, už tak. To, co se tam děje na naší nové straně. Jím se zase nelíbí na jejich spodní straně. Do prčí zvedla mě zabila kamarádo. On děl si mu. Zas? Co mám dělat tak zas? Tak ona mě zbleskovala. Fakt musíme být spolu, protože ty to ještě neumíš hrát. Kamo, jsem ho netrefil. Já jsem totální lampu v tom. Ale i tak scípne, more. A já už nemám HP. Já jsem tu jsem druhý, ty jsi první. A za peníze jsem třetí. Kde to vidíš? Kam já úplně umírám. Už ti jdu pomoct, Petře. Tak dělej. Ne, já jsem použil skill úplně na špatného capka. Díkám. Fiu. Já se rekaluju. Nebo víš co, když jsi už tady, tak mi pojď pomoct. Ty jsi ještě prefostní level? Tvoj. Počkej, když dám regen, tak to najdu na našu. Ne, já mám revitalizace, takže ten healuje nás všechny. Tomo, já úplně umírám teďka. Yes, domo. Umírej. Pěkně, domo, pěkně. Dem. Já si dávám regen ještě. Útočíme, dělej. To zvládneme. To zvládáme? Děkuji moc. Yes, dobře mi, domo. Máme protivníci. Doufám, že se vám bude dařit v jiných hrách, ale to už to bohužel prohráli. To byl dobrá hra, ne? Jsem umřel jenom jednou. Jo. MVP jsem.